Tak je to to. Kdybych se vás zeptal, co je Karel Kryl jako květinka pro vás? Jsou to ty krásné bodláky, které jsem vždycky miloval. Je to nádhera. Ovšem, můžete se o to popíchat. A to je Karel Kryl. Jsme blízko na dotek a přece oba zazdí. Myslíce na city, jež byly kdysi, kdesi. Mluvíme já i ty. A nerozumíme si. Já jeho hudbu znám už dlouho a bude vždycky spojená se vzpomínkami na určité historické situace, na určitá období. Není nebezpečí, že by najednou zmizela. To krásné je, že umění přežívá, i když umělec a tvůrce už nežije. Náměstí, kousek od nádraží, pod černým baldachínem, komínem vytvořeným, němá bolestí, stála na drenáží Madonna s mrtvým synem umučeným. Karel Kryl dneska v den svého pohřbu, to je 11. března, měl hrát v Praze. Kryl byl taky prorok. A prorok musí být odvážný a musí počítat s tím, že skončí zle. Bude v dějepisu a děti se ho budou muset učit a budou mít na něj stek. Nejsmutnější na tom celým je, že umřel nešťastný, že umřel smutný, kdy už prostě byl dole. Hlavní příčina byla jeho nekonečná osamělost. Karel Kryl věděl, že básník nesmí být opatrný a nesmí se bát. Nebál se a nebyl opatrný. Naprosto nesmířitelně vyjadřovat diagnózu společnosti. To bylo to, co udělalo písničkáře silným a co odůvodnilo jejich existenci. Ve chvíli se staneme prostě lidma, kteří jedou jenom po penězích. Jedou jenom. Nemám nic proti penězům. Jak je příjemné mít peníze. Ale Karel Kryl také věděl, že básník se může mýlit. Já se necítím cizincem, země dělají cizince v mé vlastní zemi. Má vlastní země je Československo. A mám takový pocit, že já jsem zůstal Čechoslovákem 22 let exilu a nevzal jsem si žádné jiné občanství. A považuji za totální urážku ve chvíli, kdy mi někdo říká, že nesmím být Slovákem a nesmím být Čechem. Nezlobte se, to je zprostý. Mýlil se v tom, když se domníval, že ti, které tak nesmířitelně kritizuje v současné době, o proto nemají rádi. V tom se mýlil. Teď to zaklepu, raz, dva, tři. Jsem rád, že se k té moci, k té, asi myslíš politickou, či jakou moc, že se k ní nedostal. Jsem na rockovém koncertu, protože jsem vždycky mýval ve zvyku na rockové koncerty chodit. Počkejte chvíli, mé oči uviděli tu strašně dávnou vteřinu zapomnění, seržante mávnou a budem zasvěceni. Moriturite salutant. Zastavme si, bratři a veca oni, stražia Slováci ožijú. Držím prostě Masarykovou myšlenku republiky. Nedomnívám se, že má někdo právo rozbít republiku, ani se zeptal lidu. A to je mi úplně jedno, jestli se to někomu líbí nebo nelíbí, že nebylo zbytí. Ne, neexistuje u politice. Karle, promiň, si to myslím, že trošku zapškl za ten fakt, že ho nikdo k té moci nezval, že ho nevzal jako poradce, jako, že nestál o jeho radu,
lidi, kteří jsou takzvaně mocní. Ale on byl jakýsi mluvčí českého národa. Prožil jsem s ním několik vánočních svátků v cizině, klášteře. I když prospíval celou noc, já jsem řekl, Karle, v 6 hodin mám bohoslužby, přišel. Sám třeba, ostatní spalí. Ale on tam byl. A tak jsem pospěl anděla, on oknem odletěl by. Tak přítel prý mi udělá novýho z mojí helmy. A proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. A nemine. Já jsem si osobně Karla vážil především za to, že své osobní pády nesváděl na své prostředí okolí. Měl život složitý i život osobní, ale dovedl si to přiznat, protože se poměřoval s tím absolutním, s absolutním měřítkem s Bohem. Jak je zvykem v pražských hospodách, když někdo umře, tak se tam vždycky daj kytky, kde seděl a postaví se tam pivo a za hodinu se vyleje a zase se mu dá pivo. Já jsem kdysi podepsal prohlášení do rodného práva a Karla Kryla miluji právě proto, že řekl, no co můžete čekat do Hrabala, je to kurva. Podle mě Hrabal kurva, proto to podepsal. No a já ho proto miluju, že už tenkrát mluvil pravdu a dovolil si to říct i všem těm mně podobným. Nezlob se, to je jedno, jestli je pravice nebo levice, krade, krade. To je to podstatné a to je úkolem u písničkáře. Nikoli, jestli je to levice, pravice, choulostivé, nechoulostivé, hodné, nehodné, je to jedno. Někdo krade, třeba říct ten a onen krade, tamhle ten násilní, tamhle ten vraždí a ten bere svobodu. To je všechno. Jedna vlastnost česká, strašná, je boj za pravdu. A Karel Kryl byl charakterní člověk. Na rozdíl od těch, kteří se odvolávají na humanitu a lidská práva. Karel Kryl teprve bude. On je, ale teprve ten jeho mýtus, ten přijde. Jel krajem divný kníže a chrpy povedly. Když z prstů koval mříže a z paží zábradlí, on z vlasů pletl dráty, měl kasematy z dlaní. Kryl byl takový člověk, na kterýho spousta lidí mohla převíst svoje vlastní zodpovědnosti za to, jak se společnost nevyvíjí, nebo co je v ní špatného, že je snadný mít člověka, který to za tebe řekne a vybojuje, jakoby, jo. Se za něj se dá schovat a říct si, a poslouchám Kryla, to je skvělý, a tím vlastně říkáš, no já si myslím to samý. A když je svět bez Kryla, tak se tyhle ty všechny věci budou muset lidi dělat sami a o to to budou mít těžší. Karel byl takový, jak jsem říkal, chlapácký, a když je někdo chlapácký, tak je pro ženy vždycky dráždivý. Není moc chlapů na světě. Karel jednou seděl a brečel na tenise, naproti rádiu. Já jsem říkal, Karle, neblázni, domů se dostaneme, budeš strašně slavný, budou tam chodit tisíce lidí. A Karel se přestal brečet, utřel si ty slzy a říkal, neblázni, ale potom už se nesejdem, já nebudu mít čas. Tak. Thank you.
svůj ztráta. Kompromis života, zbude ti samota a budeš jako táta. A jednou za čas se pání ustrnou a přijdou okoleče. A je to trapas, když spolozou vystrnou, zboží na veče. A se zvednou a hraje muzika, písničku vyzvěhnou. A ještě jednou se pravdě kolika a na tohle musu zahrnou. A přijde, legenda vzniká ve chvíli, kdy je vlastně mrtev. Vzniká ve chvíli, kdy se stává jakýmsi klasikem, aniž se o to přičinil. Není nic horšího, než být sochou, na kterou kálej holuby a nemoci se tomu bránit. Pak zbývá to prostě legendu odbourat. Málo kdo to umí, ale ve chvíli, když chci být živej, tak musí mít taky ty chyby. Lepí ano, lepí zámku, nedaleko nový zámku. A potom pase holuby na letisku tři holuby. Nevím o nikom, kdo by jako on podobně nedomačkával struny, manipuloval s publikem tak, jak to dělal Karel. Počkejte chvíli, mé ruči uvidělí, už strašně ráno, vteřinu zapomnění, se šante mávnou a bude zasvěcení. Umělecké dílo? Ha, velká miniatura. Giacomettiho socha, hodně vysoká. Botticelliho Venuše. Jako dílo? Já bych to zase vzal třeba jako nějakou symfonii nedokončenou. Kytička? Kytička ne, ale dvě rostliny, je to chmela tabák. Já myslím, že bodlák. Trnky. Sněženka. Trnitá slunečnice. Já bych řekl, že čekanka snad. Jídlo? Český guláš s italskýma těstovinama. Prostý chléb, protože to je něco, co člověk vždycky má rád, čeho se nepřejí a co je potřebné. Za slovy slova jdou a nevydají větu. Pod klící hromadou nedarovaných květů, dekretů na pity a dýchaného smogu.